znám pro celý svět. Všichni od západu od východu jsme zjistili vymyšleli skupiny důvodů, proč někoho nenávidět. Slavní příčiny vášní mezi náma. Je celkem paradox, je láska sama. Když tu mám rád, všechno je OK, ale hamalu, jestli by nemohl, tak povím, má se prejdu hlava. Šlíci nás tocí podle výšky našich hvězd, ale stejně nikdy nestihne, že všechno jedno jest. A jdeme na to. Já jsem ty, tak už mi funguje jak jeden, protože každý radši bere, než dává. Já jsem ty, kdo jsi já, tak už nás to vážný týma, místo pohádek jsme inspirací večerním zprávám. Další důvod ostrých argumentů je samozřejmě typ pigmentu. Kořeny i zema, co mají, jenom než máme my, až už mám 1000 let, tak žijem to. Málo co nás vyvádí z míry, otázkám Boha a víry. Neznáme se zřízení všech svatých zákonů, ale řekli, že žádný si nás nedutí k tomu, aby jsme se tady všichni vyvraždili. Ruce, dlaně, prsty, paže, lokty a všechno, co s nás souvisí. V prvé řadě potřebuji vidět a vědět, jestli jsou ty ruce ready, jestli jsou připraveny něco dělat. Ukažte mi. Ano, co tady, co vyzadu. Všichni jsou ready. Pecka, pecka, pecka. Víte co, abychom to malinko stížili. Pojďme si vás rozdělit. Odsaď, tamhle, to bude první polovina. Ukažte se mi. Já vám tady ukazuju své koláče. Co druhá polovina, to je druhý koláč. Pecka. Uděláme si takové malé rytmické cvičení, o co půjde. Já vždycky něco zatleskám, ukážu na jednu polovinu, tato zatleská a hned jak dotleská, tak zatleská ta druhá polovina. Takže si můžete takhle vlastně dát si takovou challenge, která je na to líp a samozřejmě ta polovina, která je aktivnější, tak ta dostane od našeho sponzora Horsta Fuchse, sadu, hrnců a Tichinštol z Vékraječ. Můžete si to samozřejmě vyzvednout, u merchstandu všechno. Kecám, ale doufám, že jsem vám vytáhnul radost. Takže jdeme na to, takže začínám já, pak vy a tak si to párkrát obtočíme, pojďme na to. Pojďme. A co vy? Co tady zvládl do rekordní počet lidí? Asi 3 lidi to zvládli. Jste neuvěřitelní, já vám tleskám. A vy můžete teď jet se mnou, tenhle jednotný rytmus. A rytmus, brácho, to najdůležitěji, že se zlámil zápas, všechno uznávám, jdeme dál. Prostě já